děti, já jsem Kašpárek. Určitě se divíte, co tady dělám. Tady, uprostřed lesa. Doběhl jsem tak rychle, že sotva popadám dech. Ale hned vám to všechno vysvětlím. Víte, já jsem totiž utekl z království. Poslouchejte, slyšíte to? To kukačka mi připomíná, že čas běží a že bych neměl ani chviličku otálet. Ta pěšina za mnou vede do našeho království. Jenže už to není takové království jako dřív, když si tam vládla radost, smích a laskavost. Ale teď lidé se hádají, závidí si, nepomáhají si a smích z hradu úplně zmizel. A tak jsem si řekl, že musím něco udělat. A víte co? Půjdu se poradit s moudrým kouzelníkem. A jestli chcete, milé děti, zjistit, jak do našeho království vrátit všechno, o co jsme přišli, vydejte se s námi do pohádky.